Že pro vás natočím video, na který se úplně nejvíc ptáte. Dnešní video věnuju svým rastacopánkům. Já jsem prostě blázen, který miluje změny. Já nemám ráda stereotyp, tak jako celkově ve všem, v celém mém životě ráda zkouším nové věci, ráda objevuju nové věci a proto i ráda dělám různé změny. Ono jako ta možnost se sebou něco změnit je celkem omezená, takže s těma vlasama to jde relativně v pohodě, ale jako nevím, co bych na sobě ještě tak jako jinýho měnila ve svých 15 letech. No, každopádně tím, že mám celkem dlouhý vlasy, se kterými se dá dělat spousta věcí a můžu toho využít, tak proč ne? Jsou prázdniny, jsem mladá, je léto a je 21. století a nikdo mi to nemůže zakázat. Ráda experimentuju. Ještě než se pustíme do samotného videa, tak teda asi se divíte, proč tady mám za sebou tohle. Je to vlastně obraz, který očividně není dodělaný. Já jsem ho vlastně kreslila včera večer, takže ještě jako zdaleka není hotové. Ty barvy se mi fakt líbí. Neříkám o sobě, že jsem žádný malíř ani nic takového, ale ten obraz jsem si udělala podle svých představ přesně tak, jak se mi to líbilo a ta barevná kombinace, já to úplně zbožňuju. Mně se ten obraz líbí jako pozadí do videa a když ho tady mám, tak proč ho nevyužít? Takže začneme úplně od začátku. Já jsem rastacopánky měla už dvakrát, to minulý rok. Poprvé jsem je měla pletený v Egyptě a ty byly opravdu, dá se říct, otřesný. Vůbec se mi to nelíbilo, bylo to z chemlonu, což je taková spíš bavlna. Tohle, co mám teďka na těch vlasech, tak je vlastně kanekalon, k tomu se ještě dostaneme. Ale ty první copánky byly z chemlonu a byly strašně tlustý a vydržely mi cca 2 týdny a potom jsem je musela sundat, protože se mi to už ani nelíbilo a padalo to. Takže vlastně minulý rok jsem se vrátila z té dovolené, měla jsem tak 2 týdny ty své copánky a pak jsem si je sundala, ale strašně moc jsem chtěla mít ty kvalitní rasta copánky, který prostě vídáte na různých fotkách nebo který můžete vidět právě teď na mě. Takže jsme s mamkou hledali různý salony v Brně, kde by mi je udělali. Lidi se mě často ptají, do jakého kadeřnictví jsem šla, ale tohle není kadeřnictví. Ty paní, nebo můžou to dělat i pánové, že jo? Tak lidi, kteří dělají ty copánky, tak mají svůj vlastní salon, ve kterým dělají většinou copánky anebo dready. Nestříhají tam, neholí tam, nedělají tam nic jiného s vlasama, jenom je upravujou nějak, jakože je zaplítají. Takže pozor, to si nepleťte, nešla jsem do žádného kadeřnictví. Jsou na to prostě vyhrazený salony. Po České republice jich jako podivu celkem dost, takže si myslím, že byste neměli mít problém sehnat někoho i ve vašem okresu, kdo by vám ty copánky upletl. V Brně jich je myslím dokonce 5 nebo 6, což je fakt docela dost. Docela často se setkáte s tím, že ty salony ty lidi mají doma. Poprvé jsem teda šla vyloženě do takového salonu, ale teďka vlastně tenhle rok jsem si je nechávala plést u paní a šla jsem k ní domů. Bylo to tam příjemný. Pokud by vás zajímalo cokoliv o mých copánkách, který jsem měla minulý rok, tak se podívejte, tady vám teďka vyjíždí karta, uvidíte tam video vše o mých rastacopánkách roku 2018. A v tomhle videu si teda povíme o mých rastacopánkách v roku 2019. Tyhle copánky mi pletla paní, která se jmenuje Eva. Její salon se jmenuje Evany. A určitě vám dám odkaz dolů do popisku, podívejte se, dám vám tam buď Facebook nebo nějaký webovky, nejsem si jistá, co přesně má. Co je potřeba říct, je, že tyhle salony mají většinou hodně plno. Pokud chcete ty copánky, tak je fajn se tam zarezervovat minimálně 4-5 měsíců dopředu. Ty termíny jsou hrozně vyprodaný. Abych to trošku porovnala s minulým a letošním rokem, tak minulý rok mi to ta paní pletla 6,5 hodiny. Nebo skoro 7 hodin. A tenhle rok jsem tam seděla jenom 3,5 hodiny. A to je výrazná změna. Pletly mi to teda 2 osoby, 2 holky. A minulý rok nás to pletlo. Já, mamka, kamarádka, jedna paní a druhá paní. Minulý rok nás to pletlo 5.
tento rok to pletli dvě a měli to třeba za polovinu času. Takže to je velký palec nahoru, je to úplně skvělý. A co se týče té práce, tento rok mám těch copánků 146. Minulý rok jsem jich měla tak o 10 víc cca, měla jsem jich trošku víc. Na pohmat mi přijde, že tyhle copánky jsou tlustší, ale jako fakt jenom úplně nevýrazně, prakticky vy to třeba nepoznáte, já jenom tím, že mám jako dlouho na sobě, tak mám pocit, že jsou prostě tlustší. Obojí copánky jsem měla z Canecalonu. Je důležitý, pokud si chcete teda dělat ty copánky, tak opravdu použít Canecalon. Neberte si chemlon ani žádnou bavlnu, protože se vám to akorát pokazí a nebude to pěkný. Rychle vám to sleze, nebude vám to držet u té hlavy, takže pořiďte si nějaký vážně kvalitní Canecalon. Minulý rok, hodím vám tady možná nějakou fotku, jsem měla teda copánky v mé přírodní barvě, takový hnědo-blondětý. A tenhle rok jsem teda udělala jako velkou změnu a to, že mám vlastně modrý ombre. A musím vám říct, že jsem neskutečně spokojená, ale fakt jako brutálním způsobem. Vůbec jsem nečekala, že to bude takhle krásný, ale hrozně se mi to líbí. Ten Canecalon si můžete objednat na internetu a vlastně vám přijdou prostě takový umělý vlasy, je to takový jako oblouk. Tady ty moje teda vypadaly tak, že nahoře byly blondětý a dole takhle byly modrý, jo? A funguje to tak, že vy si vlastně vezmete kousek toho Canecalonu, trošku těch umělých vlasů, potom vezmete pramínek svých vlasů, uděláte tam takový speciální uzlíček a upletete copánek, jo? Takhle se to dělá, takže tyhle modrý vlasy nejsou moje modrý vlasy, nemám to nabarvený jakože moje modrý vlasy, ale je to zkrátka celý umělý, to co vidíte, to modrý. Ten materiál není moc příjemný, když je mokrej. Třeba když si umýváte vlasy, když mám, že jo, holí záda, tak prostě když mám takhle ty vlasy na těch zádech, není to moc příjemný, to je takový jako škrábavý takový koberec prostě. To je jediný mínus, který bych tomuhle dala. To stejný se třeba v létě nedá spát tak jakože nějak jako víc odhaleně nebo třeba v tílku, protože je to takový prostě nepříjemný. Asi se mě budete ptát, proč zrovna modrá barva. No a to vzniklo vlastně tak, že pokud mě sledujete dlouho, tak víte, že já už jsem několik změn se svýma vlasama dělala. A měla jsem na sobě už spoustu barev, já jsem si dřív vlasy barvila, měla jsem na sobě růžovo-fialový ombre, pak jsem měla celý vlasy fialový, pak jsem měla celý vlasy růžový, pak jsem měla takový pramínky růžovo-fialový, pořád se tam prolínala ta růžová, fialová, pak jsem tam měla takovou červeno-růžovou, ale nikdy jsem na svých vlasech neměla pořádně modrou a je to z toho důvodu, že pokud máte blondětý vlasy, tak je logický, že pokud smícháš žlutou a modrou, tak vám vznikne zelená. A to prostě není pěkný, nelíbilo se mi to nikdy. Když jsem měla fialovou, co si pamatuju, tak se mi to právě ztrácelo tak jako do modra a potom v konečném důsledku ty vlasy byly vážně jako zelený a nevypadalo to vůbec hezky. Takže z toho důvodu jsem si nikdy neobarvila vlasy na modro, ale fakt jsem si řekla, že pokud já to nebudu barvit, ale bude to takhle umělý, tak to nevadí, že jo, když to bude modrý, tak to nebude zelený a prostě to byla jasná volba. Strašně se mi to od začátku líbilo a všichni moji kamarádi mi to schválili. Jsem se ptala, jako mám si dát růžovou, červenou, modrou a oni všichni, že modrá. Takže pro mě to bylo úplně jasný, já jsem prostě věděla. Taky jsem chtěla něco, co jsem na hlavě ještě nikdy neměla. Další strašně moc dotazovaná otázka je, jak se tyhle rastacopánky myjou. Tak myje se to úplně stejně jako normální vlasy, akorát nesmíš použít kondicionér, protože když použiješ kondicionér, tak ti vylezou ty tvoje vlasy z těch copánků a bude to celý roztřepený, takže bez kondicionéru není dobrý si umývat rastacopánky moc často, doporučuje se jednou cca za 10 dní, protože čím častěji to umýváš, tak tím víc ti z toho právě vylízají ty tvoje vlasy, takže to fakt není pěkný potom. Z toho vyplývá, že co se týče údržby, tak je to vlastně naprosto jednoduchý, je to jednodušší než normální vlasy, protože vlasy si musíš česat, musíš je umývat třeba za jednou za 3 dny, když to copánky s nima prostě žiješ tak, jak žiješ a neřešíš vůbec nic okolo. Na léto je to fakt úplně ideální, mě to hrozně vyhovuje. Potom se teda můžete ptát, že když to umývám jednou za 10 dní, tak jak to, že tam nemám třeba vši nebo nějaký brouky, taky jsem se toho docela bála, ale do rastacopánků oni moc nelezou.
Jim se to tam nelíbí, protože se tam nemůžou moc pohybovat, proto je fakt malá pravděpodobnost, že byste nějaký vši nebo něco takového měli. Samozřejmě taky ale nemůžete ty rastacopánky prostě nechat a vůbec se neumývat. Musíte to jednou za čas umít. Další strašně dotazovaná otázka je, jestli mě bolelo buď pletení, anebo jestli to bolí takhle na hlavě. Tak to samotné pletení třeba nebolí vůbec, trošku to tahá třeba jako když si pletete normální copánek, ale bolí ty copánky třeba tak první 4-5 dní, než si na to ta hlava zvykne, takže se může stát, že si uděláte copánky a pak budete nešťastný z toho, že vás to prostě táhne. Ale nebojte se, ono to třeba fakt jako do týdne přejde a teďka už mám pocit, že je to úplně normální a vůbec mě to nebolí, vůbec mě to netahá a všechno je úplně v pohodě. Jo, ty vlasy jsou o hodně těžší než moje normální vlasy. Tolik vlasů, co mám normálně, tak plus ty moje normální vlasy, tam mám tolik toho kanekalonu. Jo, je to vlastně dvojnásobek mých normálních vlasů. Takže ano, ten rozdíl je tam docela výrazný. Ten první týden to prostě jde cítit, ale teďka už mám normálně pocit, že jsou to moje normální vlasy. Co se týče účesu, tak první, co vám chci hrozně moc doporučit, tak jsou tyhle ty tlusté gumičky určený přímo na rastacopánky nebo na dredy. Tohle je naprosto ideální. S takovouhle gumičkou uděláte s rastacopánkama úplně všechny účesy, na které si vzpomenete. Já nejradši nosím buď culík nebo drdol. O mých účesích bude ještě jedno video, takže se určitě máte na co těšit. Ale přijde mi, že je snazší udělat účes, jakýkoliv účes, ať už topánek, nebo ten culík, nebo ten drdol, s rastacopánkama, než s normálníma vlasama. Ty rastacopánky, ono se to nezdá, ale ono, jak to smotáš, tak to prostě zůstane a tak to prostě drží. Cokoliv s tím chceš udělat, tak to jde mnohem jednodušeji. Například i pokud si zapleteš cop a necháš to vlastně dole rozdělaný, tak pokud děláš nějakou jako náročnou aktivitu, tak se to samozřejmě rozplete. Ale pokud jenom sedíš doma, tak ti to prostě zůstane zapletený. To stejné, co já často dělám, když třeba se chci nalíčit nebo potřebuji něco napsat na stole, mám takhle s ohlou hlavu a mám rozpuštěný ty rastacopánky, tak si jenom takhle vezmu ty dvě části, takhle udělám normální obyčejný culík, jako třeba na laně, a ono to prostě drží. A takhle můžeš prostě dělat, co chceš a máš tam ten culík a vůbec to nespadne. Je to skvělý. Ještě vás hodně zajímalo, jak je to vlastně zakončený. Spousta lidí se mě ptalo, jako ty to tam třeba nemáš, ty tam nemáš gumičky a tak. Asi jste si aj mysleli, nebo ono to tak vypadá, že to vlastně není zakončený. Ale ano, je. Na konci každého toho copánku je uzlíček. Můžete s nima chodit do bazénu, sportovat, můžete s ním dělat úplně cokoliv, co chcete. Abych se dostala k tomu samotnému pletení. Bohužel jsem udělala takovou jednu hodně špatnou věc a to bylo to, že jsem vlastně natáčela celý to pletení na mobil, který byl prostě špatný a my jsme ho potřebovali vrátit a já jsem si myslela, že záloha proběhla, že se mi všechny ty videa a fotky, které jsem s těma copánkama měla, takže se mi zazálohovaly na iCloud, ale v záloze není vůbec nic. Takže vám bohužel nemůžu dát vůbec žádný záběr, možná najdu ještě nějaký, který jsem měla vlastně na svém druhém mobilu. Strašně mě to mrzí. Měla jsem tam i spoustu krásných fotek, které bych vám prostě mohla ukázat a fakt mě to mrzí, ale život jde dál, nedá se nic dělat. Takže jak se to plete? Už jsem vám říkala, že se vezme ten kanekalon, udělá se uzlíček a doplete se normálně copánek. Copánek se na konci zauzluje a pak je vlastně ještě jedna důležitá část, kterou v tom saláně ona udělá, ta paní. To je ta, že ohřeje horkou vařící vodu a postupně tam ten kanekalon dá, namáčí kanekalon do horké vody. Taky se doporučuje, pokud máte rastacopánky, tak zhruba jednou do měsíce tohle udělat. Zopakovat, prostě si napustit horkou vodu a namočit tam ty copánky. Dělá se to kvůli tomu kanekalonu, tou horkou vodou se tvaruje. A proto, pokud chcete, aby vám to dlouho vydrželo, takhle zapletený, a taky chcete, aby vám vydržely ty uzlíčky na konci, tak musíte ten kanekalon vlastně ponořit do té horké vody a natvarovat ho do tohle tvaru, a on prostě bude držet a držet a nezmění ten tvar. Rastacopánky si vlastně můžete udělat i vlnitý. Měla to moje mamka minulý rok a uděláte to tak, že nějakým způsobem, možná by to šlo třeba namotat nějakou tušku nebo tak, namočíte to pak do horké vody a oni zůstanou kudrnatý. Asi to tenhle rok zkusím, protože mě to hrozně zajímá. Je strašně krásný, že lidem v České republice se tenhle účes hrozně líbí. Tenhle účes pochází z Afriky,
nebo od nějakých Afroameričanů. Ty černošky to nosily z toho důvodu, že oni mají přirozeně takový hodně kudrnatý vlasy, se kterýma se moc nedá nic dělat, a mají je taky hodně krátký, takže pro ně bylo strašně jednoduchý si prostě namotat na ty svoje krátké vlasy nějaký uzlíček, udělat si z toho copánek a rázem mají prostě dlouhý krásný vlasy. S Evropou tenhle účes vlastně nemá vůbec nic společného, ale přijde mi, že Evropané to hrozně podporujou. A strašně často se mi stává, že mě například zastavují ve městě, že mám krásný vlas, nebo na pokladně v obchodě. A je to strašně krásný. Tím bych vám chtěla předat takovou message. Nemluvím teďka jenom o účesu, ale pokud půjdete někde na ulici a uvidíte člověka, který má na sobě něco, co vám se líbí, tak mu to pochvalte, protože fakt to zahřeje u srdíčka a udělá to hezký den. Pokud můžete, tak to udělejte. A jako poslední věc, kterou vám řeknu, tak je, kolik stály, a stály mě teda 3800 korun. Za takhle kvalitní práci je dobrý si připlatit. Tyhle copánky vydrží 4 až 6 měsíců, což je skoro půl rok. Za ty penízky to fakt stojí. Tak jo, mějte se krásně, užívejte si prázdniny a já se na vás moc těším u dalšího videa. Mějte se hezky. Pa, pa.